Nazdar, vítejte u dalšího streamu z Imperator Rome. Máme tady Egypt a máme před sebou pár válek asi. Nejprve tady doválčíme zde. A pak se nejspíše vrhneme na některý z těchto států. Oni na tom nejsou zrovna nejlíp, si myslím. 8 kohort, 35 tisíc lidí k verbování a tady nějakých 74 peněz a nemají žádný aliance, nic. To... Jo, ty garantují někomu, tady mají příměří. To bychom do nich mohli jít, až si vyhlásí zase válku. To bude fajn. 9 kohort. Oh, 5000 lidí a 9 kohort. A jo, to by mohlo být poměrně rychlé. Kde máme tady další armádu? Další armádu máme zde. My se jdeme schovat tady do pevnosti, abychom neměli ztráty přirozený. A tady nás čeká teďka válka, protože 463, myslím, že budeme moct znova rozpoutat válečné tažení, pokud se nepletu, kde máme mír. Tady je mír 463 7. února, zase v zimě. Tak. Já mimochodem všiml jsem si jedné věci, kterou jsem přehlídl zatím. Jo, třeba mě strašně vadí, jak se to seká. To mi vadí nejvíc. Čert vem nějaký uživatelský rozhraní nebo něco. To člověk tak nějak ještě obejde, naučí se, jak to dělat. Jo, je to nepříjemný, ale naučí se. Ale tohle to sekání, to je tak špatná optimalizace. Jo, ok, já streamu a nahrávám zároveň, beru, dobrý, ale ta hra není nějak, to prostě já nevím, to není nic extra náročného. A skáče to z 50 na 20 FPS, jako to je vyloženě špatná optimalizace. No, 23. A to máme puštěno jenom na trojku, si nedokážu představit, kdyby to bylo na pětku. Schválně, jak máme... Já vytížený procesor, a ono to teďka nebude 66%. A to přes něj streamuju. Grafiku mám na... No, skáče to z 30 na 50, paměť na 60%. Ok, to je vůbec nevytížený. Ach jo. A seká se to. Špatná optimalizace. Sekání bohužel přišlo taky, já to mám Spaceship PC. Ale vem si jako v Hoi 4 nešlo hrát po roce 43 a zvládli to. Jo, jako já věřím, že prostě to se spraví, že jo. To jo. Zrovna jako mám rád, když ta hra je optimalizovaná, když vyjde. To mi přijde jako takový základ asi. Čert vem třeba obsah, to ještě jsem schopen nějakým způsobem pominout nebo odpustit částečně, když to není zase nějak do hloubky. A zase je to tím, že mě, to je zase různý. Někteří lidi hrajou fakt jak blázni, že jo, a tu hru projedou prostě během chvilky od zhora dolů. Já toho času tolik nemám, takže než vydají další DLCčka, tak já se furt budu učit. Takže pro mě jako to je asi tak nějaké jedno v tomhle ohledu. Stále mi někdo, kde jsem to viděl? Jo, tady jsem si všiml jedné věci, tady jsem si všiml, že jsou tady obchodní cesty. Tady máme do delty, ale železo stále nechce nikdo. No, nechce nikdo. To si myslím, že by mohli taky opravit, ono to taky matoucí ze začátku, když nevíte. Ale to, že to je zakřížkovaný, neznamená, že to nikdo nemá nebo nechce obchodovat, to znamená, že já nemám Civic Power. Což je, nevím, taky to mohlo být nějaká jiná značka, tam mohlo být přeškrtnutý to Civic nebo ta ratolest, že jo. Nebo tam je jiný symbol, než prostě mají normálně, když to ne to nemůže člověk. Jo, a další věc, co jsem si všiml, tady, když máte ty lidi, což je zrovna náš člověk, tak oni mají tady, co chtějí, jako jejich sny a přání. A náš vládce má sen mít syna, což se mu nedivím, má dvě holky. Dřív ty vládci chtěli syny, že jo? Takže jo, to je jeho sen. Manželka je spokojená. Děti mají, chtějí vyrůst, ok. tady ten náš kámoš, ten Magas Magit, je spokojený.
Ale to je dobrý se kouknout na tyhle si třeba Scorned Families, který jsou nějakým znevážení, ty rodiny, tak co chtějí, ten je spokojený. Jo, třeba teďka, já dám zpět a očekávám, že mě to vrátí na výpis těch lidí. Ne, ono mě to vrátí někam úplně do pryč. To je taky takový trošku to ambition, ona chce být politik, ale chce být politik. A hele, to by šlo, máš dobrý charisma, to ti můžeme splnit, holka. Máš lepší než tady, Ophelas Sostenit o něco. To bychom mohli zlepšit teda trošku, ale to je asi dobrý, to zase pustím. Potřebujeme trošku nazbírat manpower. Jo, hele, Bjorny, ale to asi nevíš, ty hraješ za něco jiného. Kde se tady staví ten? Já jsem se nepodíval ještě na Decisions, mimochodem. Kde se tady staví maják? Jo, on je tady, Pharaoh's Lighthouse. A já jsem si to myslel, že bude tady. Jsme to mohli postavit, když jsem měl těch 1200 ze začátku, kůrník. No, tady máte Decisions jako rozhodnutí, podle mě jsou to spíš takové jako cíle. Částečně, jo, že vytvořit plutokratik. Jo, zase. Jo, třeba tady, to je ideální příklad. Richie M, vítej, díky za follow, tohle je ideální případ, tady vyžadují obchodní cestu, jo, chtějí od nás nějakou surovinu a něco nám nabízejí. OK, tohle tady celkem dobře, jako vidím, že něco přidá a mám nějaký peníze, ale je to furt hnusný tohle z toho. A teďka v tomhle tom textu je schovaný, co po mně chtějí vlastně. Já už vím, že to je tady, jo. Už jsem se to jako naučil hnedka, ale proč to sakra není někde viditelně? Nebo proč tam není ta ikonka toho skla? Proč je to takhle schovaný v tom textu? Jako koho to pro boha napadlo, když to psal nebo když to programoval, tu zprávu? Jakože to je skvělý nápad. A to je dobrý, já to schovám do toho textu a oni to nebudou vidět, co po nich ten člověk chce a budou to muset po každý hledat a nikdy nebudou vidět. What? Jo, já jsem chtěl postavit výcvikový kempy. A to je třeba teďka problém, že jo. Chci postavit výcvikový kempy. Training camp. Training camp vám přidá plus 10% k manpower, tedy k tomu verbovatelnému k množství těch lidí, který máte. Ideálně to asi chcete stavět, protože on to nepřidává jako tohlensto, ale přidává to tohlensto, manpower. To je ta místní manpower, to je to, co to město dává prostě do toho hromady. Jo, my máme 304 lidí za každý měsíc. Těch 304 lidí dostáváme ze všech těch měst, tady tohle přidává jedno, tam jsou desetinný a setinný čárky prostě, ale není to ukázaný, že jo, ale tohle přidává jedno, sedm dokonce, jo. Čím víc my máme těch z těch freemenů, těch svobodných obyvatel, tak tím víc máme tohle tady a tím víc pak máme tohle tady. A samozřejmě, když budeme chtít postavit ten tréninkový camp, tak to ideálně asi chceme postavit někde, kde je hodně těch z těch freemenů, těch z těch lidíček, protože když jsou tady dva, tak těch 10% navíc tam jako asi moc jako nepřidá, že? Takže to chceme postavit třeba tady, kde je 10, jo, to už je lepší. Ale jaký 10? Ideálně to nevidíme nikde. Jediný přehled pořádný, který máme, tak je tady s rozepsanýma populacema, ale tady to vidíme z celý provincii, jo, takže tohle je co? Centrální delta, když to seřadíme teda podle jména, centrální delta. Tak tady je 141 otroků, to je fajn, a tady je 46 freemenů, tady je 56, tady je víc, tady je tady je úplně nejvíc, jo, takže to je dobrý, ale teďka já musím takhle překlikat postupně všechny ty města, abych viděl, kde jich je úplně nejvíc a kde má cenu, třeba tady vyloženě, postavit ten tréninkový boom, jo. A pak teda vezmeme tohle z toho. A tady jich máme 10, což je teda fajn asi, tak to tady postavíme. Tady bylo taky 10, bude tady někde víc? Myslím, že už asi ne, co? Tady je spousta otroků. Co? Ne? Tady jich je 15, tady jich je...
Jo, tady je 15, tady můžeme 7 budov, tak tady to můžeme taky postavit. A tady třeba je tady něco. Jo, takhle musíte přepínat prostě asi, nebo nevím, nenapadá mě teďka nějaký lepší způsob, jak najít ten přehled. Abyste našli ty populace, proč jsou nespokojený? Jo. No, hra perfektně složitá, ale bez bez češtiny ani prd. Jako jo, no. Pokud člověk neumí nějak aspoň trochu pasivně třeba anglicky, tak to bude mít těžký, no, s tím se to naučit. Tady se to nedá jako ani jako naučit, protože tady těch textů je fakt hodně, no. Ale na češtině, co vím, se nějak jako pracuje asi, takže. Pročítáš fora, to, co se mi stalo, by měl být bug, takže moje skotská cesta asi končí. Oj. No, to tak prozatím končí, no, tak jestli se ví, že to je bug, tak to někdo nahlásil a opravějí to určitě. Navíc oni sami hráli tu kampaň za tu Kaledonii a jo, to je tady, že jo, to hraješ tady tohle z toho. Tady Kaledonie. No, jedeš takhle, vlastně tady jsou, tohle je neprůstupný terén, jenom aby co tady Bjorny hraje. A tady tohle je, to ničí není, to se musí kolonizovat, což ze začátku jako úplně moc nejde, protože tady máte dva populace, nic moc. Takže vaše cesta vede tady přes tohle, to dobijete, tohle je taky nekolonizovaný, tohle je nekolonizovaný. Tady pak ideálně se s někým třeba spojit, že jo, nebo něco a tady se tak nějak jako probít. A zda Imhotep, jedle, vítej, Imhotep, no. Irsko se dá taky, ale je to celý nekolonizovaný, takže to bude sakra náročný to kolonizovat, tady jediná je, tady tohle to je nějakým způsobem kolonizovaný. Jo, ale to může být, je to těžký, no, může to být sranda. Těžký, nejtěžší je asi boj, prej, hrát, protože jste hnedka u Říma. Frýžia se nám hezky rozpůlila, to je krásný, to se mi líbí. Seleucid stále drží, dost jsem viděl hry, kde se Seleucid prostě rozpadl a čau. Getia se nám trošku zvětšuje, tady válčí, to je těm fandím, za ty jsem hrál. Já dobrý, my budeme pokračovat teda tady v tomhle tom. Jo, takže žádný přehled, jak postavit ty kempy není, když si dám makrobuilder, tady bych to očekával, budovu, training camp, tak bych očekával, teďka, že když najdu myší na to dané město, že se to ukazuje, že se ukážou nějaké informace. Tady se ukáže jenom, že to stojí 100. To sakra vidím tady, to tam nepotřebuju. Ať se, když najdu myší takhle na to město, ukáže, já nevím, co tam je za populace. Možná klidně se může ukazovat v rámci každého toho něco jiného. Tady taky v rámci toho něco jiného, že jo. Tady taky prostě, tady můžu... jo, vidíš, tohle je šikovný, tady můžu, tohle je dobrý, tohle je třeba šikovný, tohle mi zobrazí, kde jsou všude kmenoví příslušníci, protože to já jakoby úplně nechci, nazdar Azraeli, a chci upgradeovat na freemeny, takže já můžu udělat prostě jako boom, jo, a mi to bere ten, to oratory, a já mezi tím upgradeuju na freemeny, takže, taky nebudou jako úplně asi spokojený. Máme docela dost toho omen, můžeme upgradeovat, budou happy. Dá se tady udělat tohle? Kde to je? Ten makrobuilder je super. Tady náboženství. Convert. Jo, no jo. A to zase nevidíte, ale který oni jsou... Ne, vidíte. Ah, super. No a tady to je, proč to není... Tady to jde, hele, tady máte, máme, třeba ty freemeni jsou nespokojený někde, jo, ale není vidět spokojenost zase. Ještě bych chtěl vidět spokojenost u nich. Ještě bych tam chtěl vidět spokojenost toho daného města a rozdělenou v rámci těch populací. Jo, já vidím, že tady je 23 Kemetic Population, takže to jako asi úplně, jo, tady jsou Židi. Jo, tři židovské populace, jo. A já vidím ty jednotlivé populace, tu kulturu. To je super, to je dobrý. Ještě tam přidat spokojenost, protože ono to trochu zvedá spokojenost, ne tolik. Nejvíc to přidá ta asimilace, tohle z toho, to přidává nejvíc spokojenosti. Ale jako jo, dobrý, fajn. Ještě, že tvá Judea nedotčená, to přijde, vydrž.
Je, počkej, teď už je duben, teda duben, no je květen, ale už můžeme válčit. Mimochodem, my máme stále na ně claim, nebo nemáme claim? Egypt, Casus Belli, Syria, Casus... Ten claim, ne, vlastně to nemáme, protože jsme to zabrali, takže ok, dobrý. Takže musíme udělat znova, výborně. Kde mají hlavní město? Já třeba to tady nevidím. What? Proč já nevidím hlavní město jejich? Protože není asi... ono možná není jako vidět, že tam je mlha nějaká. Já nevidím nikde hlavní město. Dobrý, tak to není. To není nějaká chyba, to je prostě... To je funkce, to není chyba, to je funkce. V pořádku. Abych asi nevěděl, co můžu... Co můžu to? Fabricate claim a my si vezmeme... tohle, my projedeme až dolů. Jak jsou tady ty provincie? A třeba taky u toho fabrikování těch claimů, jo, tam nejsou úplně ideálně vidět ty provincie. Co jsem zadal, no, to dobijeme všechno. Máme 15 000 armádu, on má 6 000 a moc toho nenaverbuje, tak 3 kohorty naverbuje. Při nejhorší můžeme tady požádat tyhle ty žoldáky, aby nám vypomohli trošku. A zase olympijské hry. Že bych ho... ten je dobrý, ty kráso. 8, 14, 6 a 10. Ten chce mít syna. To je ten z té Scorn Family, ne? Nebo není? Je to on? Ne, není on, okej. Okay. Hele, vyšleme našeho bratra. To je náš bratr? Jo, vyšleme našeho bratra. To bude asi ideální. Dobičkej, počkej, někdy tam. Saint Ptolemy. Okej. Okay. Tak, výborně. A jo, aha, on byl tady. Shit. OK, ten byl dobrý, sakra. Jsem ho vysílal, to jsou daně zrovna, ne? Jo, to jsou zrovna daně, to nám klesnou zisky. No, tak tam musíme dát tohle joudu. Tomu klesá, ale jo, to on je z té Scorn Family. OK, tak ho tam dáme. Na chvilku, dočasně, on je zástupce. On bude zástupce, tak my můžeme vyhlásit válku. Kolaps. Zase... To ne, to je moc drahý. Jo, a tohle je zase další špatná událost, špatně vymyšlená to rozhraní. Já zaplatím obětem, OK, dobrý, vím, co se stalo. Přijdu 25 popularitu, nebo on přijde? On přijde. A já přijdu, nebo Egypt přijde o prachy. Když dám tohle, tak jsou tam tři možnosti. 50%, 25, 25. Já když na to kliknu, tak já se nedozvím v podstatě, co se stalo. Oxyntas. Strašně Archiso. Oxyntas Archiso, OK. A teď já jako se nedozvím, co se stalo. A já ho budu muset... A tady není ani vyhledávání, tady není ani filtrace, to je taky hodně špatný. A já ho nenajdu asi. Já vůbec nevím to jméno. Což to je jedno asi. Ale prostě to je takový... Se nedozvíme ani, co se stalo teda. Vyhlásil jsem tu válku? Nevyhlásil. Tak, dobrý. Můžeme... tohle to je... Jo, OK. To jenom, že řekneme prostě, že chceme, nebo jim ukážeme, že jsme nejlepší. A by mě zajímalo, ale jako na to taky potřebuju ten, že jo, na to taky potřebuju claim nějaký udělat. A to mi přijde taky jako zvláštní, jako dělat si claim, když chci se jenom porvat a říct, hele, já jsem lepší než ty. OK, dobrý. Dobrý, dobrý. Jdem na to.
Když nakreslili toto, tak jim operovali karpály a zakázali kreslit, no, to asi jo. To asi jo. Schválně, co dělám? Jo, utratil veškerý prachy a neverboval, co mohl. Vy tady ještě, co jsem objevil jednu věc, to je tohle. To je docela fajn věc, to je taková automatizace těch armád. Vy můžete zadat jakoby úkol nějaký. Takže nějaký nezávislý operace, tady ochrana hranic, boj s rebeli, průzkum a jako, aby zůstali v rezervách. Takže talent, když zadáme tohle, tak ta armáda se bude chovat nezávisle na základě vlastně nějaký, jakoby, nějakých rozhodnutí. Když dáme tohle, tak budou bránit a pokud to bude nutný, tak vezmou zpátky naše území, pokud po nějaký přijdeme. Tahle armáda pak by okamžitě útočila na rebely a území, které okupují rebelové nebo ho obléhají a tak dále, tak dále. Takže přidává docela zajímavý faktor automatizace pro ty armády, že nemusíte všechno úplně ručně. Když máte pak obrovskou říši, tak je to docela jako hodně na prd asi ovládat všechno. Tady prostě třeba na tom domácím území víte, že tady budou totiž hrozit velký boje barbarů, protože tady je spousta barbarů, tady, jo, a tady nám budou se furt spawnovat, což bude sranda. Takže když, zrovna na barbary tam ale nic není, ne? Možná rebeli? To bude spíš defend borders. Jo, že bychom je tady dali jim úkol ochraň hranice, dáme někam tady, rozmístíme, no a oni prostě budou chránit ty hranice a budou automaticky s těma rebelama, s těma barbarama nějakým způsobem bojovat. Teď tak koukám, že týpek Magit má, jak jsme mu říkali, Atan. Atan má docela už nějaký lojální ty. Atan má už nějaký lojální kohorty. Takže tam je ta ruka. Slouží jemu, já je nemůžu vzít už. A mě by zajímalo, proč je tady nula. A proč tady stojím a nic nedělám? To sekání mě zatím fakt asi štve úplně nejvíc ze všeho na té hře. Že se to trhá, že to nejde plynulé a že to prostě má v tomhle s tom problémy. To mě, jako... Hrozný. Ptolemaeus. Wow. To jsou vztahy jenom, tak nic. Populistická... Je tam něco jako, že vyhrál, nebo... Zajímavý, že je v populistický frakci a přitom my nemáme jakoby senát nebo něco. The great blah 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 blah, the highlight of this year during the Diaolus lengthy double circuit of the blah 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 overall. The victor was declared to be Ptolemy Philadelphus Lagit. Jsme vyhráli olympiádu. My jsme vyhráli olympiádu. Co jsme získali? Stabilitu. Proč máme jenom jednu, když jsme měli dvě? What? Vždyť jsem obětoval čuníka, proč máme jednu? What the hell? Jsme někde přišli o stabilitu a nevím o tom. A se všema tělomocněm jsme získali vztahy. Lepší. Cool. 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 Tak, tady to dojedeme. To zvedneme. By tady nebyla úplně tma. Tak, šup, jedem. Hoši, tam není pevnost. Co se s tím tak páráte, když to máme zapauzovaný? Že? Okay. Jo, teď se nám postavili training campy, jsem si říkal. Dobrá. V pořádku. Nejlepší muž na běhání. A jedna populace zemřela. Hele, on je uzamknutý, takže už stoupí sem do té provincie. My ho zkusíme. On možná ještě odejde rychleji sem. Jo, on tam...
neštěstí nevodí. Co je tohle z to? Datle. Jo, teďka já bych tady si představil. Kliknu na tu provincii, boom, přesune mě to na tu provincii. Teď prostě já musím hledat Memphis, jo, tak jako udělám takhle asi. A udělám takhle asi. A udělám asi takhle, jo, to je provincie Memphis. Ve provincii Memphis a je tam město Memphis, tak úžasně, aby se to nepletlo. A tady máme datle. A datle dělají co? Datle dělají Freeman Happiness a Local Freeman Happiness. Local Freeman Happiness. Hele, local, jestli tady Bjorny ještě, ten to určitě bude vidět teda. Local znamená jenom v tom městě nebo v celý provincii? Já jsem vždycky myslel, že to je jakoby provincie a pak jsem si říkal, to může být jenom město. Ale Freemanů máme docela dost, to bych asi, jestli to platí teda na... No to vlastně platí na celou provincii, teď je to v rámci celé provincie. Jsem blbej. Memphis has one additional, no teď otázka, jestli to je Memphis, anebo... Province of Central Delta making us following bonus. Leontopolis. Additional. Ne, tak to dává tý daný zemi tohle, když to má jednou. Když to má navíc, tak to dává... We can try... Jo, okej. Okay. Nechci. Nazdar, Michale. To bude zajímavé, já potřebuji asi sejmout prvé. To je veškerá jeho armáda, jakmile zničím tohle, tak to bude v klidu. Jenže on mě nahání úplně někam dopryč, to se mi nelíbí. To je parchant. To je velký parchant. A jak to udělat? Protože on nás takhle bude nahánět furt. On pojede dál. On není úplně blbej v tomhle, nebo ta umělá inteligence tady není zas tak blbá. Se zastavíme, on začne něco obléhat. Jo, on to začne oblíhat a já jakmile se pohnu. Schválně, jestli když se dostanu sem. Jo, hnedka se pohnu sem a on prostě hnedka jde dál. Pitomá naháníčka tohle. Omen duration, primary culture happiness, improve monthly tyranny, aggressive expansion, national tribesman outputness, civic tech research points, heavy infantry siege ability supply limit. Dáme si výzkum. Hele, jsme ho zastihli. Cool, přišel o všechno. Dobrá, tak. Zpět do boje, pánové. Tak, jsem byl na blbým přehledu. Musíme dobít tohle hlavně. Tak, pojďte dobít to. Ne, pojďte sem. A pojďte takhle, že tady jsou planiny, tady jsou poušť, tam bychom zbytečně dostávali ztráty. Nejmíš žoldáky na kleště, to je zbytečně drahý. Já jsem nad tím přemýšlel, to je moc peněz za ty žoldáky. Moc velká armáda. Kdo nám hladoví? Jo, tyhle, okej, okay, no, tak to je v pohodě asi. Loyalita provincií... V klídku asi.
Tady by se mi taky hodil nějaký ukazatel happiness. Ten přehled těch provincií je strašně chabej. Chci to lepší přehled provincií. 7 kohort. Manpower. Ale máme zase nějaký prachy. Co my můžeme stavět teda v pevnost a sýpku? To jsem ale nechtěl. Tady máme nějaký provincie, ty provincie... Nebo, no to provincie, to je takový... Tady by to chtěl zvednout růst populací. Okay. Mimochodem, co jsem si říkal, že tady je fakt zajímavý a ten boj tady bude hodně... Tady jsou dvě provincie maximálně vedle sebe. Vy když tady postavíte sérii pevností, VOP provincie, jo, protože ta, když tady bude pevnost, tak zabere tohle, tohle, tohle a tohle. Když tady postavíte pevnost, tady postavíte pevnost, tady postavíte pevnost, tak ten, kdo bude útočit, bude muset projít všema těma pevnostma. To je hrozný masakr. Takže my třeba tady budeme chtít určitě postavit pevnost, jo. Tady je jenom jedna populace, to je katastra. Katastrofa! Jo, tady bychom chtěli postavit pevnost. Připravit se tady, tady v tom hlavním městě určitě postavit pevnost. Jo, když to třeba tady v té... No, to je zrovna blbá provincie. Tady v té provincii je docela málo populací, takže bych tady celkem rád asi postavil nějaký ty sýpky, aby se to tady zvedlo. A začaly se tam produkovat... Začaly se tam produkovat víc populací. Za jaký stát to vlastně hraju? Tak. Já v pohodě. Pohodě, Michale! Tady musíme zabrat tyhle ty všechny srandy. Všechno tohle bude naše. Všechno tohle bude Egypt. Jednou, někdy. Už jsme získali nějaký prachy. Proč získáváme prachy? Přitom to ne, jakoby nezabíráme. Já potřebuji zabrat tohle. Oblehnout to. A on by se pak teoreticky... Zase dcera do prkínka! Nemůžu mít kluka? Mám 3 dcery. Až dostaneš na narosky imperátora, tak budeš hrát za Judeu? Tak jo. Bílá na šedém, nešťastné řešení. Já mám, Azrael mám růžovýho. A to je nevýhoda třeba teďka konkrétně, když bojujete jenom s jednou armádou, když dobýváte, chcete mít 2, protože on si tady naverbuje jednu kohortu a začne s ní zabírat zpátky věci. Problém je ale, že on přijde o nějaký lidi a na zabrání toho potřeby, na tohle to základní oblíhání potřebujete mít aspoň 1000 lidí, takže on to pak bude mít nějakých 950 nebo či co. By měl mít teoreticky, ne? Nemá? Tak OK, to se stalo zase jenom mě, když jsem hrál za ty kmeny. Jo, a už jsem nemohl zase zabírat dál. The council, the quantity of privately owned slaves, jo, jasně. Otroci, OK. Hele, my si můžeme dovolit 109 peněz za 5 korupce. Berem. Náboženství, ještě daně vybíráme. Neměl jsem já dokonce 3 stabilitu. Že já měl 3 stabilitu. Ale raduj se, provdej je a sjednotit rody. To tady úplně jako, no jako jde, ale není to tady zásadní. 4 roky, 2 roky. Jako můžeme, nemůžeme, pro, jo můžeme tady. Můžeme provdat s někým.
To bych chtěl zkusit, schválně, Arrange Marriage with the Ruler. No schválně, jestli to jde jako spojit. Jestli to jde spojit s někým. Ženská, dej mi syna. Dej mi syna, zatím největší následovník, nebo následovnící má tahle sta, což je docela tragédie. 3537. Sorry holka, ale nic moc. A Siege ability si dáme, to budeme potřebovat teďka podpořit nějaký ty vojenské jednotky. On mi to zabírá zpátky a přichází vo war score, máme jenom 6, ale to nevadí. Protože dobijeme tohle a to nám dá hodně. Možná někdy dobijeme tohle, to vypadá. Dělej, máme šanci 21% na vítězství. Já už mám minus 20, do prkínka. Nedostatek vody, to bylo rychlý. Skandál! Pozor, skandál. Skandál je, na neštěstí, součást průměrného nebo obyčejného dne u egyptského soudu. Tak. Tohle není, že do toho nebudeme strkat čumák. Ztratíme 5 popularitu. Athenaeus, jo, tohle je problém. Vy tady máte, v těle z těch ukazatelích máte Athenaeus ztratí 20 loyalty. Tady nějaký Ahmit, tady nějaký Onomastit, tady nějaký Persit. A kde je Athenaeus? No tohle je Athenaeus, protože to je její křesní jméno a Ahmit je její příjmení, to je rodový jméno. Proč kurňa používají křesní tady a tady příjmení? Proč tady nemůžu použít třeba celý jméno anebo používat stejný jméno jak tady, tak tady? Ten, kdo dělal tohle, Pája 15 CZ, vítej, díky za follow. Ten, kdo dělal tohle, jako fakt, to jim přišlo jako ideální to takhle udělat, jako chytrý nebo dobrý. Takže my máme, buď to nebudeme strkat do toho nos, ztratíme popularitu, ona přijde o lojalitu, což je docela problém, protože už má tak nízkou a jo, a tady, když to druhý jméno, tady Start Seeing Hypostrate Persit, tak to uvedou celý. Její uvedou jenom křesní a že je manželka někoho. Totální bordel v tomhle mají. Aratos, což je tenhle ten, přijde o 10 prominenci, což je v pohodě. A přijde o svou pozici ve vládě. Počkej, jak public infidelity? Ona je běhna. Aha, ok. Ona s ním. Ok. Nebo ne? Je to ono? Nebo ne? Já jsem si to nepřečetl. In flagrante delicto with his lover. No jasně, oni spolu. Tak jo, tak dobrý. Aratos má 7. Máme někoho místo něho? To víš, že máme. Takže ho můžeme vykopnout, což je v pohodě. A nebo ho necháme zbičovat. Jí přidáme lojalitu. A u něj je 75% šance, že přijde o 10 lojality. A nebo 25%. Že bude zraněn. Hele, já ho nechám zbičovat asi, co? Nebo, hele, čete, co vy na to, co myslíte? Tohle určitě ne. Vyhodíme ho z vlády, nebo ho necháme zbičovat? Hlasujte v chatu, vyhodit z vlády, nebo nechat zbičovat? S tím, že teda zůstane ve vládě, když ho necháme zbičovat. Připomínám, že máme o něco lepší náhradu za něj případně teda. Ale když ho vyhodíme z vlády, tak on určitě zase přijde o lojalitu trošku, takže... Náš retardovaný vládce s uplavicí nebyl retardovaný. Předně nebyl retardovaný. Byl jenom dementní. Jo, to za prvý, to je velký rozdíl. A ano, je po smrti.
bič, zbičovat, vyhodit z vlády a zbičovat. OK, to je taky možnost. Zbičovat, tak ho dáme zbičovat. Jo, a já se nedozvím, co se s ním stalo. Prostě tady není. Takže já se mu na něj musím podívat. On je dementní, aha. Tolerantní dement.